Zdravím vás, Uplňáci, tady je Tokán, vítám vás u nového videa, tentokrát to není Minecraft, je to hra, která se jmenuje Chains. Angličtináři na mé úrovni a lepší už asi chápou, o čem to tak nějak bude, ano, bude to o řetězech. No, v podstatě bude to o řetězení takových zajímavých koleček a podle nějakých daných úkolů. Tak jak vidíte, nevím, jestli teď přes to probujete vidět dobře, ale máte tady vlastně 20 nějakých levelů. Já jsem si upřímně prošel nějakých 5-6, asi 6 jsem jich dal, takže to bych asi tak nějak viděl, že by se to vešlo do tohohle videa. Jinak tady, tady vlevo dole máte vlastně možnost si založit postavu. Já si teda tady založím postavu, kde je Tokán 002. Tak a máte vlastně tady v mém profilu možnosti nastavení, já si nechám asi normál a tyhle si další nastavení, ty si když tak projdete sami. Máte tady možnost nastavení, zvuku, jasný, klasika, to si každý projde. Jinak tahle hra na Steamu stojí nějakých 5 euro, pamatuju si, že jsem ji kupoval tuším za jedno, takže jako asi to zdražili, ale i tak za tu cenu se to dá. Je to v podstatě taková odpočinková, relaxační hra s tím, že teda čím těžší úkoly, tak tím více na ní musíte soustředit a prostě musíte tím projít. No a asi se jakože určitě pustíme do prvního levelu. Máme tady zničit 100 bublinek, jinak ničí se bublinky, když označujete víc jak 3 a víc teda. Vlastně já mám teď za úkol jich 100 odstranit, takže spojuju do té doby, dokud prostě jich nebude 100. Je to taková hrozná blbost upřímně, ale jako pro lidi jako jsem já, který prostě jsem tam večer prostě chtěl nějakou oddechovku, tak je to ideální hra, protože u toho se tolik ani nestresujete, nenadáváte na spoluhráče, protože hrajete sami, ano, to ten hraje sám. No to je jedno. Tak a já už mám nějakých celých 50, což jak vidíte, že to je krásně rychle. A je dobrý si v tom prvním kole tak nějak naučit to klikání, protože pak vlastně je to čas kolikrát i časově náročný, že prostě to nestíháte ten daný úkol splnit, jo, že prostě se snažíte jakoby dělat něco. Já nevím, mám pocit, že je tam level, kde musíte prostě udržovat procenta zdraví nebo něco takového a snažit se prostě udržet bublinky nějaký. Tak jo, tak já jsem to splnil. Ptá se mi to, jestli jako jdeme dál. Tak, tady máme vyčistit 200, nebo spíš odstranit 200 bublinek, s tím, že tady vidíte takovýhle závaží. Když tady bude moc bublinek, tak se to spustí dolů a vysype se to. Nevím, jestli je to dobrý, nevím, jestli je to špatný, ale já se budu určitě snažit, aby se to nevysypalo. Takže pokud je jedno, jestli se to vysype nebo ne, tak to berte spíš jako takovou osobní výzvu, jestli to dám nebo ne. Samozřejmě jsou tady nějaký, dalo by se říct, rekordy v mapě nebo rekordy v levelu. A to je prostě v počtu nasbíraných bublinek. To jsem teda jako zatím tak nějak neskoumal, já prostě jsem hrál, abych hrál, a ne, abych vydal nějaký rekordy. Chu, já jsem mletej. Tak, jinak jestli někdo hrajete tuhle tu hru, tak mi určitě napište do komentářů, kde jestli jste to hráli už všechny levely. Já upřímně dostal jsem se do 6. a byl jsem rád, že tam jsem. Máme přesně 199, teď už mám v podstatě stačí jenom jedno, ale dáme tyhle 3 a mám další úkol splněn. Haha. Tak a tady jde v podstatě o to, že tady máte nádoby a vlastně mají určitou hodnotu a vy musíte získat ten přesný počet těch čísel. Já většinou dělám to, že prostě tady vezmu třeba, já nevím, řeknu si, udělám teda zelený, takže si odstraním tady co nejvíc fialových nebo růžových. Jsem chlap, takže ty barvy jako mi strašně moc nejdou, ano. A teď vlastně už mám nějakých, tady dáme, zkusíme 200, to bude dává pade, 200 pade, 260, 70, 80, 90. A nevadí, tak to dáme pryč, zkusíme teď teda ty fialový, odstraníme co nejvíc zelených.
Jinak kdybyste to chtěli zrušit, máte to takhle označené a chtěli byste to zrušit, tak prostě se vrátíte po té cestě se zpátky. Ale jako, já nevím, no, kolikrát je to i tak jakože časově rychlejší to zničit a nechat si další, tak a já to teď děláme, to následovně. Jsou na takovou 300, ne, 300 nemůžu, 300 padé, teda 200 padé. Tady si najdeme na 300. 5, 6, 7, 8, mám to, hej. Tak, jdeme na další a já tuším, že tenhle ten level, že to bude jeden z těch těžších, který jsem se, kterým jsem se štoval. Máte tady v podstatě 5 minut udržet si tyhle si procenta, který se vám nabíjí vlastně ničením těch bublinek, takže je to takový jakože časově náročný. Nebo časově. Je to prostě náročný, obzvlášť pro člověka, který prostě je hrozně barvoslepej. Ne. Jinak koukal jsem, měla by tady být i snad nějak možnost si vypnout barvy. Nevím teda, jak je to potom řešený, jestli jako je to nějak přes čísla nebo přes nějaký znaky, ale samozřejmě pokud nevím teda, k čemu to tu je, protože ty barvy fakt jako hodně zjednodušují tu hru. A nevím, jestli to třeba nemyslel tím pozadím, ale jo. Jsem koukl dolů doleva, já tady když hraju tenhle celý level, tak se soustředím hlavně na to, abych co nejrychleji mačkal, takže nekoukám ani na čas, ani na body. Ale teď jsem zakoukl dolů doleva a vidím, že mám fakt jako poslední sekundy do konce hry a ty procenta se mi hrozně menší, takže je to velký průser a já se bojím, že to nedám. Doufám teda, že to dám, protože by mě to docela dost naštvalo. Ale musím to dát, prostě musím to dát. Pokud ne, tak budu fakt jako hodně velký trapa. Jo, sekunda. Paráda, máme to, skončili jsme s 19%, což jako není úplně nejhorší. Tak. Jsme v pátém kole a tady je v podstatě, tady jde o to, že máme vlastně pospojovat 15 stejných bublinek s tím, že to musí být jedna barva. Já jsem, když jsem to zkoušel tuhle hru, tak jsem vlastně hrál s dvouma barvičkama tady. Teď mám normál, takže tady mám tři. Nevím, jestli v hardu by byly třeba 4 nebo 5. Ale jako, no už jenom s těma dvouma je docela složitý to nějak dát dokupy. Já teď tady koukám, jak by to šlo. Tady si to klidně můžete nechat celý naplnit a tak nějak vymýšlet, protože vám ty bubliny, když tak spadají dolů, a to ani nevadí. Tuším, teda mě to minimálně mi to nedalo žádný postih, takže... Takže tak. Teď přemýšlím právě jak co poslabihat. Já to budu asi dělat z zelených, ale zase jak já koukám, tak se mi to tady hrozně blbě zamíchalo. Takže já se zkusím asi těch zelených spavit. Možná je to blbost, možná ne. Tak. Pop. Ale. Ty fialový se mi tady taky teď zajímavě formujou. Možná i šmou. To je žlutá tady, ale to je jedno, to bych když tak dal nějakým kolesem. Kola. Zkusím odchytit tyhle, ale to nebude, škoda, tak tyhle se přidáme do pryč. Tyhle zelený dáme, jo, jsem měl si ty nahoře, a tady to dáme do pryč. Tak a teď... Zkusíme. 10... 14, sakra! To je špatné. Takže teď to budeme muset ještě tady nějak vymyslet. No. Nic se nenapadá jak teď na to, ale tady by se hodila ještě jedna žlutá. Tady by se hodila jedna žlutá, to...
Když takhle to vezmu. Jo, ale tak máme právě 15. Dámy a pánové, to by bylo z tohoto videa všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, pokud ne, dejte dislike a napište mi do komentářů vaše tipy, rady, triky. A taky mi napište, jestli znáte nějakou hru na podobnou bázi nebo nějakou takovouhle podobnou kravinu nebo prostě jinou kravinu, kterou bych si mohl zahrát. Rozhodl jsem se, že trošinku ten, nebo rozhodli jsme se, že ten kanál trošinku proložíme jinýma videama než z Minecraftu. Já se s vámi tady loučím a zdarec u dalšího videa.